Je čas Halloweenu a tak jsme chtěli pro mravence připravit něco opravdu děsivého. Mravenčí bufet? Ne, my mravence netýráme a radši jim to jídlo pěkně vymazlíme. Tohle teda spíš vyšťouráme. Kromě ušního mazu na pročesko skutečně bizarním párátku z karamelu vznikla i halloweenská dobrůdka. Tyhle mini mozzarelky na nás v obchodě tak moc koukaly, že jsme je odnesli domů a díky prošutu a olivě teď budou děsivě hledět i na mravence. Z nadrobeného rýžáku a marshmallownů, které v mikrovlnce vzrostly na hrůze, vznikl za přidání červeného barviva mozek. Tady už se vaří instantní pavouci se sílou Pepka námořníka a tuhle dýni někdo začaroval na malou děsivou ňoku. A kdo přidá follow, nemusí se bát, že by mu tohle bystro uteklo.